Já jsem zhubnul 6 kg na vás, takže dáme formě sem. Já jsem rád, že jsme se vydali cestou, že je potřeba, aby byly vidět ty pozitivní věci ve fotbale. A já jsem rád, že kluci opravdu těch peněz to našli je hodně a musím říct, že všichni byli rozhodnutí hned, co jsem měl zprávy, že to, když to našli, to vrátí, což je dobrý signál, že ta společnost se doufáme ubírá obecně dobrým směrem a že zrovna kluci z fotbalu ukázali všem ostatním dětem, mladým hráčům, že ta disciplína a ta morálka je někdy víc než krátkodobý efekt finanční. Já si myslím, že to byla pěkná akce. Samozřejmě předseda mohl chytit víc těch branek, kluci se osvědčili jako dobrý střelci a já to oceňuju, protože ani sám já jsem tomu v první řadě, když mi to kluci vrátili, tak jsem k tomu nepřikládal takovou úplně velkou váhu, protože jsem vlastně ty peníze ani nepostrádal v tom momentě, až potom a časem a vlastně i díky tady té akci jsem si uvědomil, že prostě ten čin byl prostě významný a i pro náš klub a vlastně, že i ta mládež, že prostě není tak zkažená, jak si někdy myslíme. No tak zážitek to byl maximální, nestává se to denně, což je paráda, potěšilo mě to a jako docela jsem si to, užil jsem si to na 100%, no. Že vlastně kopnout si proti předsedovi nestává každý den. Já se přiznám, že i normálně klasicky penalty kopat moc neumím, ale dneska píš jako šlo o zážitek.